Vítáme vás u další epizody pořadu High Five a dnes se podíváme na nejlepší filmy roku 2018. Máme za sebou další filmový rok, ve kterém se mnoho odehrálo a na nás znovu padl úkol vybrat to nejlepší. Mohli jsme se ponořit do virtuální reality, kde znalost popkultury je odměněna zlatem, být svědky všemi očekávaného konce 50 odstínů šedi, nebo jsme rozhodovali za jednoho mladíka v interaktivním filmu. Bohužel polovina z nás byla doslova rozprášena kvůli fialovému šmejdu z vesmíru. Těm z vás, kteří vyhráli fialovou loterii, srdečně gratulujeme. Michael Myers je zpátky a nekompromisně zařezává předchozí pokračování této série. Halloween navazuje na události prvního filmu z roku 1978. Uběhlo 40 let od Michaelova běsnění onu halloweenskou noc a Laurie Strode, která jeho útok úspěšně přežila, se po celou tu dobu připravovala na jeho návrat. Michael si mezi tím tuto dobu užíval zavřený v psychiatrické léčebně. S blížícím se Halloweenem Laurie cítí návrat zla, které Michael stělesňuje a snaží se na tuto situaci všechny přítomné připravit. Michael mezitím utíká a zdá se, že se předtucha Laurie naplní. Hlavním pozitivem Halloweenu je, že zpětně maže špatně zvládnuté pokračování původního filmu. V některých případech si z nich i dělá srandu. Wasn't it her brother who like cold-blooded murdered all those teenagers? No, that's just a bit that some people made up to make him feel better, I think. Režisér David Gordon Green správně pochopil současnou až mytologickou podstatu vraha s maskou a nesnaží se ho racionálně vysvětlovat, jak se tomu pokoušely předchozí filmy. John Carpenter, otec této série, se také vrátil pro tento projekt a složil pro něj hudbu, která krásně doplňuje dění na plátně. Jeden ze členů mexické režisérské trojice, Alfonso Cuarón, se po velkofilmu Gravitace vrací s mnohem osobnějším filmem. Film Roma sleduje příběh služebné Cleo, která pracuje pro bohatou rodinu v Mexiku na přelomu let 1970 a 1971. Cleo na zaměstnávající rodina začíná mít manželské problémy, kdy manžel odjíždí s milenkou pryč a veškeré zodpovědnosti padají na manželku. A do toho se všeho na pozadí odehrává politický boj dvou stran, který v některých momentech šel až na krev. V této době se Cleo také dozvídá, že je těhotná s jejím přítelem, což může ohrozit její pracovní postavení. Čím je snímek unikátní je, že Cuarón kromě obsazení neherců zde často pracuje s hloubkou záběru, kdy první plán z hlavní části obsahuje ústřední postavy, které posouvají hlavní příběh, a druhý plán, který je stejně propracovaný jako ten první. Výsledkem jsou neuvěřitelně živoucí scény, které působí velmi realisticky. Trojka. Kdo z Čechů by alespoň neslyšel o tomto legendárním olympijském postupu v ledním hokeji? Dokumentární film Pásky z Nagana formou krátkých úseků neboli pásek detailně popisuje dění, které předcházelo a poté následovalo těmto zimním olympijským hrám v Naganu. Psal se rok 1998 a Česká republika se po katastrofálním výsledku ze světového šampionátu dva roky zpátky začala připravovat na olympiádu. Trenér Ivan Hlinka se s kolegou Lennerem rozhodli pro netradiční krok. Vybrali kromě velkých hráčů z NHL jako Jágr nebo Hašek, také méně známější hráče z Česka. Výsledkem byla neskutečná podívaná, která kromě sportovního adrenalinu měla také politický přesah. Even at that time, especially playing Russia, it brings the whole history back. Zápas s Ruskem samozřejmě bude vždycky trošku zvláštní. Ačkoliv je film primárně pro české, případně slovenské diváky, tak je filmovaný hlavně v angličtině, což nijak neubírá na kvalitním zpracování materiálu, který krásně pracuje s emocemi a umí skvěle vtáhnout. Nezvládnutelný nával jako emocí.
takové radosti, dojetí. Dvojka. U dokumentárních filmů ještě zůstaneme, a to konkrétně u filmu od Petra Jacksona, tvůrce filmové trilogie Pána prstenů. Dokument They Shall Not Grow Old je hlavně technickým počinem, kdy Peter s jeho týmem vzali 100 let staré filmové materiály a skoro až nepředstavitelným způsobem je restaurovali do podoby, která blíže připomíná současnost. There's a terrific lot of kindness and way to each person. When the war was not very active, it was really rather fun to be in the front line. Obsahem filmu jsou staré nahrávky veteránů první světové války, kteří vypráví o svých zkušenostech, od verbování až po samotný konec války. Tyto nahrávky jsou pak podpořeny zrestaurovanými záběry, které výborně doplňují obraz tohoto obřího konfliktu a jeho nepředstavitelnou tvrdost. Film vzniknul na výročí 100 let od konce první světové války a Peter Jackson má k tomuto tématu blízko díky svému dědečkovi, který v britské armádě sloužil v této době. Co se Jacksonovi s tímto snímkem povedlo je, že umožnil materiálům pořízených v době války překročit technologickou propast a tím mají pro současného diváka mnohem silnější dopad. Every soldier I've spoken to experienced the same thing. We were a race apart from the civilians and you could speak to your comrades and they understood, but the civilians, it was just a waste of time. Od Spider-Manova prvního vystoupení v roce 1962 uběhlo mnoho let a v rámci této doby jsme dostali mnoho různých vyobrazení Spider-Mana v různých realitách. Ve filmu Spider-Man paralelní světy se tyto reality navzájem propojují kvůli nebezpečnému přístroji Kingpina. Peter Parker, Peter B. Parker, Peter Porker a další Spider-lidi se spojují s Milesem Moralesem a snaží se zastavit Kingpinův přístroj, než nastanou katastrofální následky. Miles se zároveň učí, jak pracovat se svými novými schopnostmi a také, co to znamená být Spider-Man. V tom mu pomáhají jeho Spider kolegové, kteří si museli projít tím samým vývojem, i když to na první pohled není zřejmé, díky jejich velmi unikátním původům. How many more spider people are there? Hey, fellas. Hello. This could literally not get any weirder. It can get weirder. Zajímavá na tomto filmu je hlavně technika animace, kterou si nechalo animátorské oddělení Sony patentovat. Ve zkratce se jedná o vrstvení 3D a 2D vrstev, kdy výsledkem je specifický vizuál, který zároveň svým pohybem připomíná komiksové stránky. Krásným sdělením je také to, že idea tohoto superhrdiny je, že každý z nás jim může být. Hlavní jsou jeho morální hodnoty. I love you, Miles. Yeah, no, Dad. You gotta say I love you back. Dad, are you serious? I wanna hear it. Look at this place. Dad, I love you. Dad, I love you. That's a copy. Líbila se vám dnešní epizoda? Pokud ano, budeme rádi za like na videu. Jestli máte nějaké otázky, můžete se nás zeptat v komentářích pod videem nebo na naší facebookové stránce. A pokud chcete být mezi prvními diváky, když vyjde nové video, pak klikněte na odběr. Doufáme, že se uvidíme zase u další epizody High Five.